3. dubna 1931 měl v českých kinech premiéru film s Vlastou Buriánem a Anny Ondrákovou, nebo Annou Ondrákovou, On a jeho sestra. Tento film patří mezi spíš menšinu burianovských filmových kreací, které neměly předobraz v divadelní podobě příslušné frašky, příslušného filmu. Jakoby Burián si chtěl vyzkoušet po strhujícím úspěchu svého CAK Polního maršálka, což byl film těsně předchozí, vlastně jeho první zvukový film, jakoby si chtěl vyzkoušet čistě filmové pole. Nikoliv tedy pole, řekl bych, filmového záznamu divadelního představení. Ten film nakonec zdaleka nedosáhl úspěchu, ať už u nás nebo v cizině, byla natočena podobně jako CAK Polní maršálek, byla natočena i německá verze Er und seine Schwester. Nezískal takový ohlas jako jeho první slavný a možná i vůbec nejslavnější film CAK Polní maršálek. Proč tomu tak bylo? Burián to přisuzoval zřejmě tomu, nebo ti, kteří tvořili jeho tým, dramaturgové, režiséři, možná i žena Nina, to přisuzovali jednak tomu, že nebyl sám hvězdou, že byli dva na to hvězdné obsazení, že se musel dělit o slávu s tehdy velmi známou Anny Ondrákovou, ale jednak i možná tomu, že to právě neměl prověřeno těmi reprízami na jevišti, těmi stovkami improvizovaných výstupů, ze kterých potom v tom studiu mohl vybírat, co se mu právě hodilo nebo i vůbec nehodilo. Tak potom sáhl tedy v dalších filmech, ne ve všech, ale ve většině dalších filmů zase spíše tedy k osvědčeným kusům, které prošly už ohněm a zkouškou divadelním jevištěm. On a jeho sestra ten film má zajímavou prehistorii. Původně totiž byl jaksi psán nebo zamýšlen a nabídnut, dokonce byla podepsána smlouva Voskovci a Verichovi. Jmenovalo se to původně Ona a oni. Byl to tedy film psaný na tělo té tehdy opravdu velké filmové hvězdě Anny Ondrákové. A začínající komici tehdy už slavného osvobozeného divadla měli být i jejími partnery v tomto filmu. Ale strhující úspěch, skutečně obrovský úspěch v Německu, v Rakousku, i ve Francii, v Anglii, v Rusku, filmu CK Polní maršálek, způsobil, že producenti sáhli na jistotu a tehdy začínajícím filmařům Voskovci a Verichovi nedali přednost a dali přednost Vlastovi Buriánovi. Takže on byl k tomu víceméně přifařen jako původně neplánovaný subjekt. Ten scénář měl předobraz v jakési hře, která byla hrána na řadě scén operních, operetních, reviálních. Dokonce známý Ralf Benacky zhudebnil tenhle ten příběh pod názvem Zítra nám bude hej, se hrál ve velké operetě v roce 1932. Čili tato hra, nebo tento film má předobraz v divadle, ale ne v divadle Vlasty Buriána.